Čau lidi, v tomto videu si budeme povídat o proudovém chráníči. Jeden takový jste držím v ruce, je to proudový chráníč s vypínací schopností 25 A na 240 V a vypínací proud je 30 mA. To znamená, že když mimo obvod unikne 30 mA, to si vysvětlíme později, co to znamená, tak tento chráníč spadne. Abych tak nějak ukázal, jak vypadá, tak je to normální takové zařízení na dynlištu, takže zde je takto klipsa, která se dá přidělat na elektroinstalační lištu a tady pak zepředu vypadá tady jako jistič, má zde takto hmatník a pak testovací tlačítko. Testovací tlačítko v podstatě úmyslně způsobí únik proudu mimo obvod, aby jsme zjistili, jestli tedy chránič funguje. Takže když je chránič zapojený a stiskne se to do tlačítko, tak by se měl vypnout. Zapojení je tedy nula k fáze a tady je pak výstup tedy nula k fáze. A teď chceme vysvětlit, co tento chránič dělá a čím se liší od jističe. Rád bych upozornil na to, že proudový chránič není jistič, takže když tady zapojíme napájení a tady pak výstup zkratujeme, tak on nespadne. Jo? A i když by tady tekly třeba 1000 A, tak on nespadne a řeší úplně jiný problém. Takže to si jdeme teďka vysvětlit. Takže přesunuli jsme se na stůl a zde můžeme vidět zapojený proudový chránič. Tady mám tedy samozřejmě přívod a samozřejmě zde musí být také spotřebič, kterým je v tomto případě žárovka. Proudový chránič je v tuto chvíli zaplý a my si jdeme vyzkoušet, jestli spadne, když zmáčkneme testovací tlačítko. Tak a viděli jsme, že proudový chránič funguje. Takže teď si je znovu zapneme, ať nám to tady svítí a jdem si vysvětlit, co on dělá a kdy spadne, co se musí stát, aby spadl. Za normálních okolností, když obvod pracuje správně, tak samozřejmě to, co ze zásuvky přiteče, tak do zásuvky musí taky vtéct. Takže veškerý elektrický proud, veškeré elektrony, které z fáze vytečou do spotřebiče, tady tímto drátem, tak se taky musí tím druhým drátem vrátit. A proudový chránič právě hlídá, že tomu skutečně tak je. Protože by se taky mohlo stát, že bychom se například dotkli fáze a pak by se stalo to, že část elektrického proudu by šla přes spotřebič a druhá část by šla skrz nás do země. Samozřejmě pokud bychom se druhou rukou drželi něčeho uzemněného. Což je nebezpečný jev a mohlo by nás to zabít. A takže proudový chránič právě porovnává proud, který vytýká a proud, který vtýká zpátky. A když jsou stejné, tak je všechno v pořádku. Nicméně, když je tam nějaký rozdíl, tak v tom okamžiku chránič vypne. Takže já jsem se tady připojil halogenovou žárovku. Jedním polem na fázi, druhý pol má volný. A teď si nasimulujeme únik elektrického proudu mimo obvod. Takže já tady jak to vezmu druhý konec žárovky, druhý výstup vlákna a připojím jej sem na nulák. Viděli jsme, že chránič okamžitě spadl. Je to právě proto, že elektrický proud, který šel z fáze, tak kromě toho, že by prošel přes žárovku a vrátil se nulákem, tak jeho část šla i sem a už se nevrátila. A to právě proudový chránič detekoval jako chybu a tím pádem spadl. Takže kdybych se tady takto já dotkl, že bych tady takto si chytil fáze a tady nuláku, tak by proudový chránič měl taky spadnout. Já se teda docela bojím, možná na konci videa, pokud se odhodlám, tak to zkusím, ale opravdu zatím se bojím, takže zatím na to nemám, abych to zkusil na vlastní kůži takzvaně. Tak pro jistotu si to ukážeme ještě jednou, takže zapínám chránič a chránič opět spadl. Samozřejmě, když teďka ho zapnu znovu a žárovku připojím tady takto, tak se jenom rozsvítí, protože teď je všechno v pořádku, mám tady jenom dva spotřebiče paralelně, vlastně to, co tady vyteče, tak tady taky vteče, a takže v tomto okamžiku žárovky svítí obě. Takže teďka víme, jak chránič funguje, ale pořád ještě nevíme, co je vevnitř, takže já jsem si tady nakreslil takové zjednodušené schéma a můžeme vidět, že základem je transformátor. Takže tady máme takto vstup, tady je fáze a tady je nulák. Fáze jde tedy přes vynutí transformátoru do spotřebiče, což je v tomto případě žárovka. A nulák to samé, ten jde taky přes další vynutí transformátoru do spotřebiče. Tyto vynutí jsou na stejném jádře a jsou v opačném směru. Takže to takzvané bifilární vynutí, které jsme si vysvětlovali ve videu o prodlužováku. Takže teďka bych tady použil takovou stavebnici, která se jmenuje Geomag. A jsou zde tedy magnety a nemagnetické kuličky. Já jsem tady tři magnety označil ducktapou, abych věděl, kde mají severní pól. Takže tady je takto sever, sever a sever a ten druhý je samozřejmě jich. Takže teďka je tady takto oddělím. A mám tři magnety. Teď teda budeme simulovat vyvážený stav, kdy tedy stejný proud, který odtéká, tak přes druhé vynutí přitéká. Takže mám tady jeden severní magnet a jeden jižní magnet. Takže vezmeme si tady kuličku a na ní připojíme jeden severní a jeden jižní magnet. Teďka je to tady vyvážené, mám tady stejnou sílu v jednom směru a stejnou sílu v druhém směru. To je vlastně magnetické působení toho elektrického proudu. Teď když tady ji přiblížím ke kuličkám, tak můžeme vidět, že absolutně nereaguje, nepřitahuje je. Nicméně, když je tady únik proudu,
což je tedy, že v jednom vynutí je silnější magnetismus než v tom druhém, tak už ho to druhé zcela neodečte. Takže když tady to dám ještě jeden sever, tak teďka tady mám tedy dva severy a jeden jih, takže působení severního magnetu je dvojnásobné oproti působení jižního magnetu a tedy tam převládá určitá magnetická orientace a tato kulička je zmagnetovaná. To je stejné jako, že tady teďka do jádra jde určitý magnetický tok, protože se všechny neodečte díky tomu druhému vynutí. Takže teď, když tady přiblížím kuličku, tak to vidíme, že se chová jako magnet a přitahuje ostatní. A tady se děje úplně to stejné, takže když se všechno odečte, to znamená, že tady je magnetismus v jednom směru a tady je stejně silný v druhém směru, tak je napětí na třetím vynutí nulové, které je tady měřeno takto voltmetrem. V okamžiku, kdy je tady nějaký rozdíl, že tady je silnější magnetismus než tady, tak se zde indukuje napětí a tím pádem chránič pozná, že je zde chyba a že má spadnout. Takže tady je pak ještě nějaké relé někde, které reaguje na napětí na tomto voltmetru a v okamžiku, kdy tady se objeví určité napětí, které je přesně definované při proudu 30 mA, v tomto konkrétním případě, tak chránič spadne. Teďka se po třech letech bezproblémového provozu rozloučím s tímto jističem ve dřevě a dám se jakto konečně krabičku místo dřeva a tento jistič zde nechám a kromě něj zde přibude taky proudový chránič, který jsem si koupil. Takže plán je takový, že jistič vykuchám ze dřeva a dám ho pak společně s chráničem do krabičky, kterou mám zde. Takže dílo je dokonáno, vypadá to naprosto příšerně, protože tato krabice je úplně obrovská oproti těm vypínačům a zásuvkám, co tady mám dál. Nicméně všechno funguje. Tady vlastně mám ten 10A jistič, který ještě před chráničem, takže tím vlastně vypínám celý stůl, zásuvky, světla současně. A teďka chránič je taky mimo provoz, takže když tady mačkám test, tak on nespadne, protože na něm není napětí. A teď tady teda zapnu fázi a chránič už se žije. Takže teďka už můžu otestovat chránič testem. Tak a teďka spadl. A když zapnu chránič, tak normálně to funguje. Takže tady jako předtím mám klasicky zářivky. Tady mám jednu, tady pak druhou. A ten další vypínač s kontrolkou je na zásuvky. A v zásuvkách mám svoje youtuberské osvětlení. Takže taky tady se setmí, když to zasnu. Nicméně to teda spíná těch pět zásuvek. Tady ty dvě na stole a tři pod stolem. Tak ještě si tady ukážem únik proudu mimo obvod. Takže já tady takto se pokusím jednou rukou nějak dát žárovku. Tak kameru jsem dal na stativ, protože jednou rukou to opravdu nezvládnu. A jdem si ukázat únik proudu mimo obvod. Takže já tady vezmu takto žárovku a doufám, že tady úplně zasloním výhled kamery. Tak a mohli jsme vidět, že když jsem se jedním drátkem žárovky dotkl fáze a druhým země, takže chránič spadl. Takže já jsem se rozhodl pro test proudového chrániče na vlastní kůži opravdu. Zatím tady mám tady transformátor a 120 V. A já si chci změřit, jaký proud poteče mým tělem při 120 V. Samozřejmě si to nebudu pouštět nějak přes tělo, protože by to bylo nebezpečné. Ale tady mám tyto chladiče, tak potom až to bude zapojený, tak tady jenom takto položím ruku mezi to, nebo spíše do toho bouchnu pěstí, abych mohl ruku kdykoliv oddělat, aby to nebylo jako, že mě to chytne a že se nepustím. Díky tomuto bočníku budu na osciloskopu vidět, jaký tam takhle maximální proud špičkově. A taky si zjistím, jaký to je ze 120 V. A případně, jestli si teda ještě budu stále troufat na to, abych to zkusil i z 230 V. Tak strašně se bojím, ale jdem na to. Takže osciloskop byl samozřejmě v rolovacím režimu, abych tam zaznamenával nějakou historii toho průběhu elektrického proudu. A pak jsem ho zmrazil, takže teďka stojí. A tady vidíme ten chmitek, to je okamžik, kdy jsem si šáhl. Takže tady vlastně vidíme 500 mV na dílek, tak tady je necelý 1 V. Tak bočník má 12 ohmů a I se rovná U lomeno R, takže když tady dám 0,9 V třeba a to vydělím 12, tak vyjde 0,075, takže 75 mA procházelo mým tělem, nebo respektive mojí rukou, protože kdyby to procházelo tělem, tak by to bylo nebezpečný. Tak teďka to trošku zkusím, aby se to zaostřilo. Nebylo to tak strašně, jak jsem čekal, jako bolelo to, cítil jsem to, ale nebylo to tak strašně, jak jsem čekal, opravdu nešlo to přes celé tělo, ale jenom přes tady tu část ruky, kterou jsem zjistil při pokusu se šokerem, že je nejméně citlivá, takže opravdu to není tak nebezpečné, jak se to zdá. A teď tedy zkusím tímto způsobem zhodit chránič, už si na to troufám, už se toho tolik nebojím, když teď vím, že těch 120 V není až tak strašných a jdem si zkusit, jestli chránič funguje. Tak můžeme vidět zapojení, zásuvky jsou teďka vyplý, nicméně tady mám teda přes žárovku zapojenou fázi, na jeden z chladičů a na druhý z chladičů mám zapojený semnící kolík, takto. Zásuvky jsou teďka vypnutý a teď si ukážeme ještě poslední test bez ruky, že když se dotknu chladiči, tak by měl chránič spadnout. Tak posledním testem to prošlo, takže já si teďka dodám trošku odvahy a vyzkouším to vypnout rukou. Tak nebylo to tak strašně, jak jsem čekal. A viděli jsme, že chránič opravdu spadl.
Jenom teda takový můj postřeh, že ten chránič reaguje opravdu strašně rychle. A takže když jsem se toho takto dotkl, tak to byl v podstatě ještě o trochu slabší než těch 120 V, protože to neprobíhalo tím tělem tak dlouhou dobu. Protože opravdu ten chránič je dimenzovaný tak, aby se vypnul dříve, než proběhne jeden srdeční vztah, aby opravdu, i když vám to půjde přes srdce, aby vás to nemohlo zabít. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Prosím vás o like, pokud ano. A také mě můžete dát odběr pro další podobná. Akorát bych rád upozornil na to, že můj kanál se nebude směřovat touto cestou elektroboom, kdy vlastně on si takto dobrovolně šahá na elektriku, to já jsem teďka jenom pouze chtěl vyzkoušet prorodový chránič, takže to je taková výjimka. Vy jste taky se vám slíbil šok, jak jsem vyráběl ten šoker, a takže tady jste měli teda trošku větší šok než z toho šokeru. A tak doufám, že jste spokojení teda. Takže se mějte krásně a čau.